Další lovecká skryš se nachází na tomto místě. Takže tady je malba, která nám říká, že je to někde v místě, kde se vyskytují medvědi. Ty jsou vlastně tady všude okolo. Je asi pravděpodobně nějaká jeskyně. To tu vypadá buď jak ruka dráb, nebo to může být jakože náznak toho horolezeckého pařátu. Tak jo, takže teda najít jeskyni.